Bylo to 800 kilometrů peklem, prohlásil Angličan Louis Nesbitt, který jako první Evropan prošel v roce 1909 habešskou část Danakilu. Danakilská proláklina je nejteplejším a také nejnižším místem Etiopie, na severovýchodě země blízko neklidné hranice s Eritreou. I v dnešní době je cesta sem náročná a oblast je velmi málo navštěvována. Dříve tu byly jen prašné cesty, asfaltka je jen 3 roky stará a neustále klesá. Nejhlubší místo Danakilu leží 116 metrů pod mořskou hladinou. Tato část Danakilu se nazývá Dalul. Na jeho okraji ve vesnici Ahmed Ela, která je posledním záchvěvem civilizace, končí cesta. Není tu nic a spí se venku na pronajatých postelích. Oblast obývá kmen Afarů. Vyznávají islám, byli vždy nepodajní a vymykali se kontrole centrální vlády. Jejich bojovníci měli zajímavý zvyk. Zabitému nepříteli uřízli šourek z varlaty, který usušili a nosili zavěšený jako trofej na opasku. Není divu, že první Evropan, britský cestovatel Tessinger, prošel celý Danakil od jihu na sever až v roce 1930. I dnes je tu pro turisty ozbrojený strážce povinností. Oblast Dalul je místem s nejvyšší průměrnou teplotou na světě. Ta je 36 stupňů Celsia. I roční srážky jsou minimální. Činí pouhých 100 až 200 mm. V období sucha od května do září tu denní teploty stoupají nad 50 stupňů Celsia a celá oblast se vylidní. Odlišný od čehokoliv na zemi je Dalul. Jeho horká, pustá nehostinnost má v sobě podivnou magii. Posvátným místem Afarů je Sale, solný útvar, kde se nesmí těžit sůl, který střeží bláznivý Ibrahim. Podle afarských pověstí je tu jeden ze vstupů do podzemí. Afarové se moc nemýlili. Nedaleko odsud explodovala v roce 1926 sopka Dalul. Po výbuchu dříve hnědošedou krajinu solných pouští rozářili v okolí kráteru pozůstatky vulkanické činnosti. Tvar jezírek a sírných krust se neustále mění podle toho, kde se v stenčelé zemské kůře otevře nový průduch. Nedaleko kráteru sopky Dalul, jejíž vrchol je 48 metrů pod mořskou hladinou, se nachází Solné hory. Výška těchto fantastně zerodovaných útvarů se pohybuje od 6 do 10 metrů. Zpět do pozemské reality člověka vrátí karavany velbloudů, které potká při cestě do samotného středu Dalulu. Solné pláně se rozprostírají na ploše 1200 km čtverečních a mocnost vrstev soli je až 2 km. Velbloudů bývá na stovky. Sůl pochází z periodických zátop, kdy celý Danakil zalévalo Rudé moře. Naposledy pak před 30 000 lety. Solné pláně Dalulu, k
který je bezotokou oblastí, jsou každoročně v období dešťů rozpouštěny vodou řek, které sem směřují z Tigrajské vysočiny. Po vyschnutí pak sůl vytváří silnou pravidelnou krustu. Budete-li sledovat karavany velbloudů, dovedou vás na místo, kde místní afarové v neuvěřitelných podmínkách těží sůl. Ze solné krusty vylamují nejdříve velké desky, které jsou následně dál opracovávány. Výsledkem jsou pravidelné desky soli o hmotnosti 5 kg, které tigrajští velbloudáři rozvážejí po celé Etiopii. Aby se zachoval tento po staletí trvající koloběh, nesmí se sůl rozvážet nákladními auty a afarové si svůj zdroj příjmů pečlivě hlídají. Za jednu opracovanou desku mají 5 birů, což je v přepočtu 6 korun. Z toho 2 biry dostávají lamači, 3 pak ti, kteří desce dávají konečný tvar. Na jednoho člověka z týmu připadne 20 desek. Víc tady nepotřebují. K dalšímu mimořádnému místu Danakilské prolákliny je to z Dalulu přes 200 kilometrů. Pokud chcete navštívit činnou sopku Erta Ale, musíte si ve vesnici u místního náčelníka zaplatit služby dalšího ozbrojeného průvodce. Nebezdůvodně. Před 5 lety tu ozbrojenci z blízké Eritreje zastřelili 5 turistů a policistu. Od vesnice je to k sopce asi 60 km a cesta trvá 2,5 hodiny. Cementově jemný prach, který máte úplně všude, rychle odradí od myšlenky přejet celý Danakil na jih do místa zvané Hadar. Pyšní se unikátním nálezem fosilií hominidů Australopithecus afarensis, kterým vévodila slavná Lucy stará 3,5 milionu let, objevená v roce 1974. Štítová čidičová sopka Erta Ale pokryla při svých erupcích široké okolí a do tábora na jejím úpatí je to asi 12 kilometrů. V samotném táboře není prakticky nic, až na pár chýší vyskládaných z lávového kamene, správce, který je pronajímá, a stálého strážního stanoviště hlídky etiopské armády. Je tu ale Erta Ale, kouřící hora, jak zní překlad za farštiny, jejíž vrchol dosahuje výšky 613 metrů nad mořem. Většina jejího okolí je pod úrovní mořské hladiny. Erupční aktivita sopky je nepravidelná. Vážnější erupce z 25. září 2005 zabila stovky domácích zvířat a tisíce domorodců muselo uprchnout z oblasti. Naposledy sopka bouřila v roce 2009. Na stezku, která vede lávovým polem k vrcholu sopky, se vychází na večer za neustálého doprovodu strážců. Za úplné tmy se po 4 hodinách dostanete na vrchol. Čeká vás tu horký dech matky země. Erta Ale je jednou ze 4 sopek na světě, která má stálé lávové jezero ve svém kráteru. Poslední kroky návštěvníků této horké části světa vedou dolů ke kráteru.